Třetí únorovou neděli se sál žirovnické sokolovny změnil v království, v němž nechyběly princezny, draci i dráčci, piráti, indiáni, vodníci, berušky nebo upíři či Batmanové. Vypukl tady totiž ten správný karnevalový rej. A protože není jednoduché celé odpoledne zabavit několik desítek dětí různých věkových skupin, organizátoři to vyřešili šalamounsky. Pozvali jsme dětskou show TV Superstar z Prahy, který vlastně organizují program pro děti a dělají s nima soutěže a hry a myslím si, že jsou všichni spokojeni. Důkazem toho, že v Žirovnici má organizování kulturních akcí pro děti tradici, byl maskami zcela zaplněný parket. Pochopitelně nechyběly ani starostlivě dohlížející babičky a na vystoupení dětí patřičně pyšní rodiče. Výhodou je rozhodně fakt, že žirovničtí vymysleli už před léty nevšední projekt. Děti při účasti získávají totiž do speciální modré kartičky za každou akci razítko a v době předvánoční proběhne slosování o zajímavé ceny. Nabídka akcí je rozhodně široká. Pro děti jsme si přichystali tak jako každý rok dohromady 8 akcí, které jsou právě v rámci tohoto našeho projektu Děti za kulturou, kultura za dětmi. Nebudu je všechny vyjmenovávat, máme je jako největší tahák, bych jenom vzpomenula 5. listopadu akci Hodinu zpívání s Jaroslavem Uhlířem, to si myslím, z toho mám hroznou radost, na to se těším sama moc a myslím si, že i ostatní akce jsou zajímavý, jsou tam samozřejmě Velikonoce na zámku, Vánoce na zámku, to jsou tradiční akce, kdy to už lidi znají a i přijdou, tak jsem moc ráda. Soutěže na parketu a společné tancování okouzlilo i dvě malé žirovnické princezny. Mně se nejvíc líbí, jak mají ty masky. A mně se líbí, že tady zpívá hudba. Pět vnoučat v nejrůznějších maskách na karneval vyvedla i paní Jana a netajila se spokojeností. No já si myslím, že je to pro děti zábava, akorát zrovna naše děti, než se odhodlají a rozkoukají se trochu někam zapojit. Ale jinak je to fajn. Šance vzít děti na báječné karnevalové odpoledne využili nejen místní, ale i přespolní. Třeba jeden z tatínků přijel se starší dcerou i malým synem vodníkem z nedalekých počátek. Pochopitelně i on tuhle akci přivítal. Tak samozřejmě, jednak se baví děti v pospolu, že jo, a teď je veselý po tom karnevalu pro dospělý masopust, takže si musí užívat jak dospělí, tak děti. A spokojeni byli i organizátoři. Kultura pro děti přece k Žirovnici patří. Už 26. března na ně v Sokolovně čeká divadelko Romaneto. Já si myslím, že kultura je hrozně důležitá a vlastně je tady, máme na to krásné prostory, město nás podporuje velice a to je třeba toho, je třeba si vážit a já jsem za to moc ráda. Do žirovnické sportovní haly se o posledním únorovém víkendu sjeli házenkářské týmy z celé republiky. Místní klub tady uspořádal přípravný turnaj mladších žaček, nazvaný Žirovnický pohár. Sešlo se tady celkem 9 týmů, převážně z jižních Čech, ale také například z Mostu, Kuřimy nebo Pardubic. Mezi největší favority patřily právě domácí hráčky, které se mohou pochlubit celou řadou úspěchů. Mezi největší úspěchy, už to musím říct do loňské sezóny, protože to byl jeden z největších turnajů, byl mezinárodní turnaj Praga Handball Cup, kde holky skončily třetí, jako jediný český tým se umístili vlastně do poslední finálové čtyřky. Další úspěch, na to jsme navázali prvním místem memoriálu Karla Šulce, což je tradiční, velmi vážený turnaj, kam jezdí z celé republiky, tak tam holky vlastně obsadily první místo. Hned na to navážu na hájeckou podzimní cenu, která je velmi silně obsazená a tam se nám taky podařilo vlastně zvítězit. A první místo vyhráli i tentokrát, i když soupeřky jim nenechali nic zadarmo. Naším největším soupeřem byl tak nějak Jindřichův Hradec, jsme se hodně tahali a pak jsme to jakože dotáhli prostě do konce.
No a ještě třeba, z toho jsme se taky přitahali, ale tak jsme to taky zvládli. Co říkáš na to, že jste vlastně vyhráli? Že jsme dobrý. Myslíš, že ty ostatní týmy byly jako o dost horší, nebo že to bylo tak jako na hraně? Bylo to hodně vyrovnaný. Druhou příčku nakonec obsadila házená Jindřichův Hradec a bronzovou medaili získala Jiskra Třeboň. Ceny v podobě sportovního vybavení, školních věcí a hlavně sladkostí čekaly na všechny zúčastněné. Podporu našli organizátoři nejen ve sponzorech, ale i u městského úřadu. Tenhle pohár je vlastně třetí turnaj, který tady pořádáme s naším týmem. Jednou to byly za vlastně mini kategorie minižactva a už teď po druhý za mladší žačky. A já musím říct, že město s námi, my jsme vlastně nám vyjde maximálně stříc, s námi počítá vždycky, vlastně halu máme k dispozici, to zázemí tady a i tak se to odráží na tom, že se vlastně jezdí ty týmy z celé republiky, protože vědí, že tady Žirovnici, i když jsme malé město, je skvělý zázemí a vždycky se sem za náma těší. Nechyběly ani speciální ceny například za Fair Play, tedy pro nejméně trestaný tým, kterou opět vyhrála domácí Žirovnice. V disciplíně z 10 boje ve střelbě na plachtu pro změnu excelovala Jiskra Třeboň. Odměněni byli i trenéři týmu, a to šiškou salámu. Více než chutného ocenění si ale váží výkonu svých svěřenkyň. Spokojenost velká. Já si cením to, že jsou holky dobrá parta, když se třeba nedaří a zápas prostě nevyhráváme, tak se hecnou a třeba to ještě zlomí dokonce. Se jim podařilo tohle už několikrát otočit. Pak si cením toho, že vlastně my nejsme všichni místní. De facto ten tým je z 80% tvořen z různých městeček kolem Žirovnice a ty holky musí věnovat čas tomu dojíždění a těm přípravám vlastně, ať už jsou, já nevím, z Jindřichova Hradce, ze Strmilova, ze Studený, z Počátek, Odešať. Takže vlastně víc si cením, že ty tréninky poctivě chodí a že tomu tréninku dávají hodně, že se účastní soustředění, tak toho si vážím. No a že vítězí, že jsou prostě, že jsou proto nadšený, že jsou nadšený pro všechno, co děláme. Barokní kaplička ve Štítném pomalu mění svůj vzhled k lepšímu. Za finanční podpory města Žirovnice tady začala rekonstrukce v roce 2015, kdy se nejprve opravila střecha. V dalším roce pokračovala terénními úpravami kolem kaple kvůli odvodu vlhka ze zdiva a také novou fasádou. Nezapomnělo se ani na vnitřek kaple, který vymalovala malířská firma z Počátek. A jako taková třešnička na dortu, vlastně, co tady vidíte, tyhle ty obrazy, znázorňující křížovou cestu. Je to 14 obrazů znázorňujících ukřižování Ježíše Krista, tak ty byly zrestaurovány. Hodně jim to pomohlo, protože byly v hodně špatném stavu a opravy provedl odborník ze Žirovnice pan Václav Bezděkovský. Takže z toho máme radost. Kromě obrazu křížové cesty zažil svoji obrodu i obraz ve staré, tedy původní části kaple. Jedná se o nejstarší dochovanou památku ve vsi. Ten znázorňuje údajně, teda podle nějaké legendy, hořící tvrz, která byla původní tady našeho slavného rodáka Tomáše Štítného. A tam u toho je fajn, že přes mříže, které jsou od jara do podzima, nahrazují vlastně dveře a těmi mřížemi může kdokoliv, kdo jde okolo, nakouknout do kaple. A ten obraz tak prokouknul, že dřív vůbec nebyl vidět. Byl hodně, hodně tmy a byl vlastně takový černý a teď krásně prokouknul, úplně se rozářil, takže jsme rádi, že ta památka zůstane, že je takhle vylepšená. Kaple se využívá především v letních měsících k bohoslužbám nebo k poslednímu rozloučení se zesnulými při pohřbech. Osadní výbor chce ale do budoucna v kapli pořádat i různé kulturní akce, které by mimo jiné připomněly i památku slavného rodáka Tomáše Štítného.